Dobrý den. Podle našich už letitých zkušeností víme, že téměř 50% lidí má doma takzvanou 13. komnatu. To je prostor, který funguje většinou jako zašívárna nebo skladiště všech nepotřebných věcí. V dnešní repríze, kterou vás provede Iva Bartoňová, se podíváme za Tomášem Havránkem, který z podobného prostoru vytvořil pohodlnou pracovnu pro celou rodinu. Najít ve městě park, kde mohou vaše děti nerušeně řádit třeba celé hodiny, to je kouzlo. Lacinovi takové místo mají. Pro kluky Honzu a mladšího Matěje je to výhra. Po nás chtějí svým způsobem také kouzlo. Do dočasné pracovny a skladu jakési 13. komnaty bytu chtějí umístit pracovnu otce Tomáše, počítačového nadšence, jenže zároveň i studovnu pro kluky a archiv pro maminku Miriam, která učí němčinu. Lacinovi si celkem snadno poradili s úpravou 4pokojového bytu, ale vykouzlit tuhletu multifunkční místnost, tak na to bude třeba šikovný designér. Vítejte u pořadu Bydlení je hra a pojďte se podívat, co vymyslí Tomáš Havránek. Tak, tady bydlí Lacinovi, v bytě, který prošel totální rekonstrukcí. V podstatě tady nezůstal kámen na kameni. Tam, kde byla původně kuchyň, je dneska koupelna, úplně zmizelo bytové jádro, zmizely taky některé příčky, takže byt je vzdušný, otevřený a vůbec nemáte pocit, že jste v standardním 4+1 paneláku. Jediné, co tady zatím zůstalo nedotčeno, tak to je takzvaná 13. komnata, tedy jakási pracovna, ve které by se měl starší Honza učit, mladší Matěj si hrát, maminka dělat přípravu do školy a tatínek, víte co, zeptáme se přímo jeho. Tak v tomto prostoru by se mělo zmínit úplně všechno. Z toho, co tady je, nezůstane vlastně nic. Já bych tam chtěl mít počítač. Chtěla bych, aby to byl asi barvami rozzářený pokoj, barvami nebo doplňky, to záleží na tom návrhu. Chtěla bych, aby tam byly 2 dobré pracovní místa, plnohodnotné pracovní místa a taky, aby tam zůstalo trošku úložného prostoru pro všechny ty věci, které tam zatím jsou. Já bych tam chtěl mít nějaký obrázek s autem. Tak když jsem poprvé viděl ten prostor, tak mě napadlo hurá pracovna. Já se doma vlastně taky bez pracovny neobejdu, takže ten prostor opravdu potřebují majitele a vůbec není malý, je v pohodě a my ho prostě vybavíme, tak byl funkční. Do rekonstrukce pracovny předpokládáme vložit 30 až 35 tisíc, s tím, že ten limit není striktní, s tím, že předpokládáme, že vzniknou dostatečně prostor na 2 pracovní místa a úložný prostor a nebude se nikdo, kdo tady bude pracovat, cítit jako v kanceláři nebo pracovně. No, požadavku je více, čili 2 pracovní místa a nějaké úložné prostory určitě ano, to není problém. Mám to vymyšleno tak, že aby to nebyla kancelář a využili jsme opravdu ten prostor, tak se budeme snažit prvky zavěsit, schovat veškerou kabeláž a všechno bude jaksi plavat v prostoru, to znamená, že ten prostor necháme vydýchat. Moje nejoblíbenější auto je Ferrari. Tak zatímco Tomáš se bude vznášet a hledat svou létající 13. komnatu, já věřím, že Aleš student už jednu takovou našel a bezpečně přistál. V novostavbách velmi těžko budeme hledat 13. komnatu. Tady doufám, je všechno řádně naplánováno. A když se dívám na ty barvičky za sebou, dostal jsem chuť na zákusek, tak se pojďme podívat, jak to vypadá vevnitř. Zákusek jsem sice nenašel, ale objevil jsem docela příjemný interiér a i kutlošek, ve kterém je útulná pracovna. A když se podívám jenom jedním okem, tak vidím, že vévodí celému prostoru obrovský pracovní stůl a to je v pracovně určitě to nejlepší, co může být. Rovněž křeslo, které je designově zajímavé, doufám, že je i ergonomicky správné. Ale nejvíc mě tady zaujala jedna věc. Pracovna je poměrně úzká a dlouhá a proto velmi správně na konci je umístěna postel, která ji opticky zkracuje a rozšiřuje, ale hlavně je strašně příjemná.
Už je docela večer, ale zazvonil telefon a ozvalo se mám to, tak my jsme neleněli a spěchali za Tomášem Havránkem. Takže Tomáši, nápad se zrodil. Zrodil se, trošku jsem pochyboval, protože opravdu to zadání bylo poměrně složité. Na malém, asi 8metrovém prostoru vytvořit spoustu funkcí. Ale já jsem na to přišel, jak to udělám. My se moc těšíme. Vy musíte prostě za málo peněz vykouzlit hodně muziky. No. A pro 3 lidi minimálně, Tomáši, nezapomeňte. Tak pojďme na to, čím začneme? Tak já jsem se nejvíc natral vlastně s tou situací prostorovou, to znamená opravdu, je to prostor je definován dveřmi a oknem a do toho vtěsná 2 pracoviště, spoustu ložních prostor a tak dále. Máš 2,20, je to ta šířka jenom. Je to ono a jako ono to tam pasuje, čili toto je pohled vlastně na to pracoviště, naprosto odlehčený, my to vlastně všechno vytáhneme do vzduchu, čili úložné prostory budou zavěšené nad podlahou, je z hlediska toho, že nám tam probíhají kabeláže, že chceme odlehčit a nechat vydýchat tu podlahovou plochu. No a v řadě 2 pracoviště a tohle je moment, tady to pracoviště, které je poměrně technicky náročné, tak doufám, že dopadne dobře. Musí tam být vodiče, průchodky, kabeláže, úložné prostory a tak dále. Tomáš tady pořád říká zavěsíme. Co kdybychom tomu říkali létající pracovna? Co? S Tomášem jsme se shodli, že minimálně polovina bytů, které jsme s kamerou navštívili, měla svoji létající pracovnu. No, obvykle do ní obloukem létají nepotřebné věci a funguje prostě jako skladiště. A zatímco my jsme rozumovali, tak v bytě proběhla bitva o výtvarné pojetí stěn. Nakonec vyhrál Tomáš a mexikánský natyral našeho technika musel ustoupit jednolité barevnosti. Před několika díly jsem vás vyzval, abyste nás pozvali k sobě domů a opravdu jsem byl krásně překvapený, kolik se pozvání sešlo. Moc vám za to děkuju a jedno z těch pozvání teď zrovna využijem. Zatímco Tomáš při zvelebování 13. komnaty bojuje opravdu s každým centimetrem, tady pro jednoho septimána je místa poměrně velmi mnoho. Ale nejsem si jistý, že je ten prostor využitý tak, jak by měl. Výborná postel, chybí ovšem ochrana boční strany vůči zdi. Pracovní stůl je nesprávně umístěn vůči dennímu osvětlení, takže nezbývá prostě než pracovat jenom na počítači. Šatní skříň mi připomíná spíš skříň, která by mohla být součástí ložnice, ale právě k takové pracovně septimána se moc nehodí. Vůbec různé typy designu, různé typy barev, je to tady tak trošku zmatené. Ten prostor by se určitě dal využít mnohem lépe. Southwards on a plane and showed me Spain or somewhere, but in reality you're not. Tak naše 13. komnata pomalu, ale jistě dostává podobu létající pracovny. Tomáši, jsme v rovině? Vypadá to, že jo, že lítáme rovně. Lítáme rovně, tak to je důležité a nelítáme nízko, jak je vidět. Už jsme zavěsili jsme do panelu, že jo? Museli jsme do panelu samozřejmě, takže to bylo trošku složitější, ale snad to nespadne. Co by to padalo, když použijete správné moždínky? Do panelu postačí univerzální rámová, za to do porobetonu doporučujeme tyhle, speciální. Opravdové ESO pro nejvyšší zátěž hledejte s označením SX. A pak už věšejte a věšejte. Skříně samozřejmě. My máme jednu, ale podle projektu nám tady ještě musí minimálně 2, ne 3 skřínky přibýt, že? Tak tady bude ještě jedna v řadě, vlastně ke dveřím, takto. Až sem asi. Ano, a pak bude odstup na to naše zrcadlo a další 2 budou takhle zavěšené nahoru. Ale ta druhá protější pracovní strana, ta už je z mého pohledu skoro hotová. No, to vypadá hotově, ale jsme tak sotva v polovině, takže osadíme samozřejmě zásuvky, jsou tady různé prostupy na kabeláž, na počítač a podobně, ale budeme ještě hlavně dělat ten kreslící panel za tu stěnu a potom budeme zavěšovat ještě 2 police vedle sebe. No tak jak jste říkala stolaři, tady mají ještě dost práce, tak já myslím, že je nebudeme rušit a vydáme se nakupovat židle.
nebojte se, já jsem neschromla, to jenom zkoušíme jednu z židlí, kterou možná dáme do pracovny. Mně osobně se moc líbí tam ta červená vzadu, Tome. Ale tak není špatná, říkám, ten plast určitě nevezmeme. A tady toto? To je zajímavé. Traktor je výborný, ale někam úplně jinam. A tady ta červená a modrá? Ne, pořád ne, to je kancelář, ale tady, to je vonček. Tomáš se zaparkoval. Tady mám favority nachystané. Dobře, Tome, ale nezapomeňte, že musí být polohovatelný ten favorit váš, musí být pro syna i pro maminku a měl by být červený a šedý. No jasně, já to jsem nezapomněl, takže červeno, tmavě šedá kombinace je úžasná. Vida. Ale problém je v tom, že nechceme klasickou kancelář, což je třeba takováhle židle. A ta kombinace prostě se v tomhle třeba nenabízí, čili musíme to nějak nakombinovat jinak. Tyhle ty křesílka vyvolají pocit vlastně domácího pracoviště, čili toto jsou můj favority. Takže toto vyeliminujeme a máme tyhle ty dva favority. Dobrá tady. Já vím, že táta říkal, že na židlích nebude šetřit, že chce prostě, aby to bylo opravdu pohodlné, takže asi která z těchto dvou židlí... Tak je to oboje za vyšší cenu, ale říkám, splňují všechny ty artefakty té pracovní židle, čili jsou polohovatelné, otočné na kolečkách, ale přitom vyvolávají pocit opravdu domácího pracoviště. Tohle to je omyvatelný materiál, tak možná praktičtější. Možná praktičtější, ale prostě toto je nádherný design, je to trendovka, mi to moc líbí, takže asi vyhraje tady tohle. Asi vyhraje tady tahleta, uvidíme. Tak ty důležité faktory má, jako je polohovatelnost, pohyblivost, pohodlnost. Určitě. A přitom je to pracovní židle. Tak já se to s dovolením vyzkouším. Tomáši, a my bychom měli odjet opět, tak pojďte. Pojedeme zaplatit a dojedeme zpátky do létající pracovny. Hlava rodiny Tomáš se nám svěřil, že má takovou drobnou úchylku na kabely. Je jich tady neuvěřitelné množství, Tomáši, přiznám se, že vůbec nevím. Budu mlčet a budu se jenom stručně ptát, prosím vás. Tohle všechno v téhleté pracovně bude zapotřebí? Bude a možná bych vás opravil, že to není drobná úchylka, ale už je to skoro profesionální deformace, protože jsem profesně v téhle oblasti začínal. Takže i když jsou zařízení, které už ty kabely nepotřebují, jako je klávesnice a myš a stačí nějaký vysílač, tak pořád je tady monitor. Dále jsou tady externí televizní tuner, videokamera, foťák, skener. Úplně ztrácíme. Mně se tady ale velice líbí ta praktičnost, protože vaše žena nemá na zemi vůbec žádné kabely, nikde nic není vidět, výborně se jí uklízí. A tady ty průchodky vlastně, tak to bylo určitě taky vaše přání, že jo? To bylo moje přání. Když se podíváme zhora, tak se nic nemotá, průchodkou to projde. A drátěný rož, který tady byl vidět v průběhu montáže, ten vlastně nám umožňuje, že co by viselo normálně až k zemi nebo se na ní motalo, tak do toho roštu dáme. A ten výsuv na počítač je udělaný tak, že vlastně veškeré potom potřebné kabely jenom zapojíme a nikde se nám nic nemotá. Ano, a je v duchu létající pracovny, v duchu není na zemi. A ještě bych upozornil na jednu věc, kterou jsem si vymyslel a prosadil tady, protože občas je potřeba nějaké zařízení nebo notebook nebo cokoliv připojit elektřině k počítačové síti a než by se nám tady motaly kabely, prodlužovačky a rozvojky, tak jsem si rozvojkou ukryl jednu do stolu. Tak já se přiznám, že pracovních stolů jsem nedělala hodně, ale stůl, kde by bylo tolik připojení, tolik průchodek a hlavně takový ten kanál, jak já tomu pracovně říkám, tak ten jsem ještě neviděla, vymyslela jste to určitě geniálně, to ocení hlavně ti, kteří tomu rozumí a my míříme za Alešem Studentem, který by měl řešit možná podobný problém kabely. V tomto případě se opravdu nejedná o nějaký kutlošek nebo 13. komnatu, která by byla využívána jako pracovna, ale o obrovský dětský pokoj, ve které je pracovní kout. Celý ten pokoj je řešen prostě klasicky, není tady nic, co mě nějak zvlášť upoutalo, ale upoutal mě rozhodně ten pracovní kout. Za prvé poloha monitoru je špatná, měla by být v ose posezení, to znamená v ose na klávesnici. Druhá věc, celý ten stolík je takový nějaký vachrlatý, nemůžete si pořádně natáhnout nohy, přístup k počítači je velmi obtížný, mnohem lepší, aby počítač byl na výsuvu nebo jenom na desce, která mi umožní se dostat vlastně ke kablíkům zezadu. Zrovna tak kablíky od počítače by měly být vedeny ve vodicích lištách nebo v nějakém korytku, tak jak to řeší Tomáš, aby vše bylo správně zorganizováno. Pracovní plocha, která už tak je zoufale malá, je ještě zmenšená o tiskárnu, ale myslím si, že 14letá holka má trošku jiné starosti. Naše pracovna už si může zpívat, já se vznáším, já si létám. Tomáši, vy jste hotoví?
No téměř, no tak zavěsili jsme to vzduchu, takže opravdu se to začalo tvářit tak, jak by mělo, tak byl záměr. Ale ještě je tu pár bebechů, které musíme vyřešit. Takže světýlka, které se budou pěkně zrcadlit vlastně v zrcadle, které tady bude a bude opticky navozovat ten prostor ještě větším, než je, nebo lépe řečeno větším, než je samozřejmě. Ten kosmetický koutek tady, jo? No, dejme tomu. Jasně. Takhle. No, takže ty spodní části ty jsou taky vlastně... Jasně, police podle uvážení majitelů ještě dořešíme, takže tam ještě budou police samozřejmě v těch bednách. Hodně, podíváme se na tu důležitou pracovní část. Tady byl požadavek hodně pracovního místa, takže to si myslím, že je splněno. A co teď? Na co byste rád upozornil? Tak hlavně na tady tu tabuli, která opravdu je ta popisovací plocha, čili pak to hned vyzkoušíme těmi svímatelnými fixy, samozřejmě centrofixy. No a průchodky s kartáčkama, aby se nám tam neprášilo a ty kabely, aby tam se když tak zasekly, kde potřebujou, zaretovali. Osvětlení, které zase lítá ve vzduchu, jasně, jak jinak. zavěšeno. No a nějaké výsuvy, protože na to jste se ptali, jestli budou, takže nebudou. Jsou jenom takové, nevyjíždí to, ale jsou to pevné. Jasně, že žádné kontejnery, ale šuplíky tady máme. No tak to už zbývá jenom pověsit záclonu a pozvat majitele. Určitě, no, ale já jsem si uvědomil, že ještě budeme fotit, protože mám další vychytávku. Fotit? Jasně. Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying. Only the echoes of my mind. Honza i Matěj už se své pracovny za chvíli dočkají. My ještě musíme udělat pár drobných úprav, Tomáši. Ty úžasné fotografie jsou vaše práce a my je dáme tady vlastně jako výplň. Ano, tady budou růst s pracovnou, tak jak budou kluci růst. Ale nemusí být na pořád, můžou se časem, jak děti porostou, měnit, nebo prostě. Ta šířka toho pracovního stolu, Tomáši, je kolik? Tak hloubka je 75, to je vlastně standard a pokud má být opravdu ten stůl funkční, tak tu hloubku musíme dodržet. Tím pádem si ubereme hodně na tom prostoru, ale my to musíme opravdu přisadit ke zdi, proto průchodky a další takové systémy. Takže 75 je opravdu kvalitní pracoviště. Nejrůznější obchodní domy nabízejí takováto pracoviště jako pod počítač a podobně. Tak jsou to takové kompromisy na půl hoďky denně, ale není to prostě pracoviště na delší dobu. Člověk se velice rychle unaví a zjistí, že prostě to neplní tu funkci, kterou má. No takže zásada zní, a kdybychom teď měli poradit tomu, kdo si chce zařídit něco takového doma. Tak rozhodně by si měl rozmyslet, co vlastně chce a je to opravdu o tom jít nekompromisně za tím, že chceme vytvořit hlavně pořádné pracovní místo a ty další věci jsou doplněk. To znamená, nemůžeme pracoviště jako zanedbat na úkor dalších věcí. Tak já myslím, že tady to bude vyhovovat, jak už jsme viděli, Honza i Matěj se nemůžou dočkat, takže my doneseme jejich autíčka a pozveme je dovnitř. Disappointment haunted all my dreams. My máme důvod k radosti, protože máme hotovo, felali visí, takže Tomáši, co vy na to? Můj pocit z téhle místnosti od prvního vstupu do nově zařízené pracovny byl pohoda. Jako strašná pohoda, že i když je tady místo vlastně na práci a ta místnost je určená v úlovkách práci a k úkolům, tak člověk má, když si tady sedne, chuť dát si nohy na stůl a nic nedělat. Moc se mi tady líbí, dýchá tady takový jakoby klid, pohoda, nepřipomíná to kancelář, je to takové velmi příjemné. Asi se mi tu nejvíc líbí to Ferrari a ten volant od Ferrari. Jo. S rodinou Lacinu se mi spolupracovalo velice dobře, věděli přesně, co chcou. Jsou to všechno obrovští sympatiáci. Takže jsem si to užil. Zatím mi tady nechybí nic, ale samozřejmě postupem času si myslím, že tady přece jenom přidám ještě nějakou kytičku.
Takže rozpočet byl 30 až 35 tisíc. Je pravda, že jsme to trošku natáhli výš. Jsou to použité standardní materiály, ale vyrábělo se na míru, to znamená, vyráběné komponenty nám pohltily 9 tisíc, kupované sestavy asi 25 tisíc a doplňky včetně osvětlení 5 tisíc, takže jsme přetáhli asi o 4 tisíce, což není katastrofa. Tak myslím si, že i když jsme překročili rozpočet, on nebyl dán úplně striktně, my jsme s tím víceméně počítali, že kdyby se objevil nějaký nápad nebo nějaké řešení, které by bylo o něco dražší, že ho budeme akceptovat, takže si myslím, že to je v pořádku. Doufám, že se vám přestavba pracovny líbila stejně jako poprvé, takže v tuto chvíli nám zbývá položit novou kvízovou otázku. Maminka Miriam bude v pracovně určitě i překládat a jak jinak než z němčiny, takže se ptám, jak se správně německy řekne pracovna. Za A by to mohlo být die Arbeitsplatz, nebo za B die Werkplatz, anebo taky za C das Arbeitszimmer. Pokud nešprechtíte, tak si to určitě zjistíte a když jsme si tak hezky proletěli slovíčka, tak nám rozhodně napište. A já se s vámi loučím a jak jinak než bydlete hravě.